Tak, dobrý večer všem nadšencům italského jazyka v České nebo Slovenské republice. Já se jmenuji Pavel z Montrealu v Kanadě, žil jsem v Itálii, mám velice rád italský jazyk a velmi rád ho vyučuju. Takže, co budeme dneska dělat? Je to krátká série, kterou já nazývám 5 až 10 minut analýzy italského jazyka, hlavně gramatiky. A dneska budeme probírat přímý a nepřímý objekt ve větě a jak se tento přímý a nepřímý objekt v této větě nahrazuje zájmeny. Takže dávejte pozor, zapište se na můj channel a pokud chcete nechat nějaké poznámky, nechte je tam, já si je přečtu a zodpovím. Tak začněme. Cominciamo! Tak začněme s tímto slidem. Správné umístění nepřímých zájmen objektů. Takže zatímco přímá předmětná podstatná jména a zájmena odpovídají na otázku co nebo kdo, nepřímá předmětná podstatná jména a zájmena odpovídají na otázku komu nebo pro koho. Například abbiamo regolato un libro di cucina allo zio Giovanni. Dali jsme kuchařku strýci Giovannimu. Dali jsme co? Kuchařku. Kuchařka je přímý objekt. A dali jsme to komu? Giovannimu. Takže Giovanni je nepřímý objekt. OK, nebo další. Puoi spiegare questa ricetta a Paolo? Můžete tento recept vysvětlit Pavlovi? Puoi spiegare what? Neboli co, můžete vysvětlit co? Recept, což je přímý objekt. A vysvětlit komu a Paolo. To znamená Pavlovi, mně, že já se jmenuji Pavel. A to je nepřímý objekt. Tak, další věta. Ho detto a John, che volevo andare in Italia. Ma quando l'ho detto a John, non stava ascoltando. Non so perché provo a parlare con John. Takže tahle ta věta trošku delší. Ta poslední část věty nemá nic víceméně společné s přímým nebo nepřímým objektem. Ale zde jsem chtěl prostě vysvětlit, že v tom, když vidíme v tom modrém, lo detto. Řekl jsem to komu? Řekl jsem to Johnovi. Takže John je nepřímý objekt a L apostrof O, což je lo, ale protože to další slovo, což je O, začíná jako H, tak se samozřejmě to O, což je lo, to první, to O se vynechá. Takže to lo je přímý objekt, který se nachází na začátku. Tak a teď se pustíme do dalších detailů, aby jsme vysvětlili, jak se to vlastně celá tahle ta mozaika skládá. Takže ještě jednou vidíte, že jak jste viděl, že výše v příkladu s tím Johnem nepřímá předmětová zájmena, neboli my je nazýváme i pronomy indiretti, nahrazují nepřímá předmětová podstatná jména. Takže to nepřímé předmětové podstatné jméno je to lo. Tvarově jsou totožná s přímým předmětovými zájmeny, kromě tvaru třetí osoby, což je li, le a loro. Třetí osoba loro množného čísla. Tak, teďka tady máme vysvětlení těchto nepřímých zájmen. Mi, me, ti, te, le, te, což je formální pro maskulin a feminin, li, což je pro lui, což je jako on, či, což je noi, což je pro nás, vi, což je pro vás nebo vám, loro, pro ně, nebo jim. Tak, správné umístění nepřímých zájmen objektů, nepřímá předmětová zájmena, stejně jako přímá předmětová zájmena, předcházejí
konjugovanému slovesu s výjimkou loro a loro, která následují za slovesem. Například, dal jsem jí tři recepty. Le ho dato tre ricette. Dal jsem co? Recepty, což je přímý objekt. Ale dal jsem to komu? Dal jsem to jí. A to jí je nahrazeno tímhletím prvním slovem, což je le. Takže le ho dato tre ricette. Jí jsem dal tyhle ty tři recepty. Další. Ci offrono un caffè. Nabízejí nám kávu. Nabízejí nám co? Kávu. Káva je přímý objekt. A nabízejí komu? Nabízejí nám. Takže to nám se nahradí tímhletím záměnem. Ci. Ci offrono un caffè. Nebo ty offrono un caffè. Jako tobě nabízejí. Nebo li offrono un caffè. Další. Promluvíme si s nimi zítra. Parliamo loro domani. Zde je ta výjimka, že pokud je to loro, jako je s nimi, tak to loro bude následovat za tím slovesem. OK? Parliamo loro domani. Promluvíme si s nimi zítra. Takže to je jedna výjimka. Nepřímá předmětová zájmena mohou být také připojena k infinitivu. A když k tomu dojde, tak prostě to poslední písmeno e od infinitivu odpadá. Například zde vidíme, nemám čas s ním mluvit. Non ho tempo di parlarli. To parlarli je složeno z parlare a li. Samozřejmě nečteme to g, gli, to nečteme parlarli. Ale víme, že infinitiv od parlare, od toho parlarli infinitiv je parlare, tam má koncovku e. Proto tu koncovku e vypustíme a nahrazíme ji li. Takže nemám čas s ním mluvit. Non ho tempo di parlarli. Neboli doslova by to bylo, nemám čas jemu mluvit. Jo. Další. Nemám čas s ní mluvit. Což je ženský rod. Non ho tempo di parlar le. To samé, protože le nahrazuje ženský rod. Odebereme zase, jako u toho prvního příkladu, koncu. Promiňte mi, já teďka mám nějak poslední dvou kaša. Non ho tempo di parlar le. To znamená, že odebereme poslední písmeno e od infinitivu parlare. A nahradíme ho tím le, což zastupuje ženský rod, nebo zastupuje jí, tu ženu. Tak, pokud infinitiv následuje za tvarem slovesa dovere, potere, nebo volere, je nepřímé předmětové záměno buď připojeno k infinitivu, po vynechání toho e, nebo se umístí před konjugované sloveso. První příklad. Voglio parlarli. Chci s ním mluvit. Zase odebereme od toho parlare e a nahradíme ho tím li. A nebo můžeme říct li voglio parlare. Takže to konjugované sloveso voglio, což je od slovesa volere, chtít, následuje za tímhletím zájmenem li. Li voglio parlare. Nebo le voglio parlare. Nebo loro voglio parlare. Nebo vi voglio parlare. Tak doufám, že tahle ta krátká lekce analýzy italského jazyka byla dostatečná. Praktikujte. Navrhuji, abyste si toto video prohlídli několikrát, aby se vám zesolidifikovalo v paměti, jak se tyhle ty výrazy používají. OK? Tak arrivederci, amici.